My se teď nacházíme v galerii obrazu Zdeňka Buriana. Je to největší stálá výstava Burianových obrazů na světě. Zoologická zahrada má ve svém majetku 147 jeho děl a jsme hrdí, že můžeme návštěvníkům nabídnout tuto ucelenou kolekci, kde představujeme ve čtyřech místnostech život od prvohor po současné čtvrtohory ve výstavě s názvem Vývoj života na Zemi. Dřívejší ředitel pan inženýr Josef Wagner přesvědčil Zdeňka Buriana, aby přímo na zakázku pro naši zoologickou zahradu namaloval soubor obrazů. Mělo tady být celkem 34 velkých pláten, 120 cm na 155. Tady, prosím vás, na tomto obraze můžeme vidět formování zemského povrchu v azoiku a to je také první obraz, který Zdeněk Burian maloval z té velké zakázky pro zoologickou zahradu. Raritně hned tady vedle je obraz, který namaloval ve svém životě jako poslední a jmenuje se Život v Ordovickém moři. Bohužel autor Zdeněk Burian 1. července 1981 umírá a ta zakázka nebyla dodělána. Bylo z nich realizováno pouze 22 těch velkých pláten. No a tehdy vystala otázka, že ty chybějící vývojové momenty bylo nutné doplnit a tehdejší správce galerie, pan Jan Skořepa, získal od národního podniku Comenia takové ty středně formátované obrazy, které tady vidíte o rozměrech 90 na 60 cm. A získali jsme do zápůjčky celkem 53 děl a doplnili jsme ty chybějící vývojové momenty. Pro spolupráci na zobrazování paleontologické tematiky získal Zdeňka Buriana profesor Josef Augusta a s ním vznikla plodná spolupráce, která trvala celkem 36 let. A tady je taková rarita. Tenhle ten obraz je vůbec první s paleontologickou tematikou. Byl namalován v roce 1935. My jsme v roce 2000 udělali rozsáhlou rekonstrukci těch obrazů. Ty obrazy byly zrenovovány, očištěny, poteženy damarovým rakem, byly opatřeny novými rámy. A ta výstava byla rozšířena na současných 84 děl. Zdeněk Burian maloval ve spolupráci s paleontropology, kteří sestavovali ty lebky a kosti do sebe a Zdeněk Burian vdechoval těm kostem a lebkám život. On pracoval formou vědecké rekonstrukce a obalil ty kosti kůží a srstí a na základě těchto studií pak vznikaly ty úžasné olejomalby, které uznává celý vědecký svět. Celý ten úžasný cyklus obrazů, který zde vidíme, byl prohlášen ve dvou etapách, a to v roce 1993 a v roce 1998 za kulturní památku, stejně jako celá budova, ve které se výstava Vývoj života na Zemi nachází.